No. Ideme do Česka na Feldami. Idem sám, ale určite tam stretnem dosť veľa nových ľudí. Cestujeme v plnom prúde. Už sme sa nejak trošku zoskupili. A tak. Ano. No, Jak se jmenuje? jak se jmenuješ? Si přes dívku radši. To je jedno. Tak pana. No, tady ta blbost, tak ona nejde sundat ve Fabii, v mojí sedanovce. No. To je prostě, zadní sedačky jdou sklopit, ale tohle nesundáš. Jo. To je prostě část konstrukce. Ano. To A nestrane. můžeš si představit, jak to vypadá. Já jsem A tam to hovorí o Fabiách. To sú krásne Felicie. Posunul jsem ty sedačky A ich tu dost. úplně dopředu a pro Počátek Lužiskové lhoty. Napsal jsem já, Ondrix, majitel modré Felicie Colorline. Příjezd na místo ladný byl. Po cestě nikdo nevyvařil. Štěstí s náma bylo na kroku, hajzlbůdka byla hned na boku. Vybalování zdlouhavé bylo, všichni hned hledali ciga a pivo. Na snídani bušty a cigára, probouzení bylo těžké. Lukášův kombík si řachtal jak za mladá. Auta, co přijeli, byly moc pěkné. Tam odevzdáš auto s těma papírama. Ale to stojí za to. Co čas? Wow! Máte pojedu. To si měli bez toho. Wow! Na rampě. Rychlo, tisíc to hatrý odvratný. No to hovno. Víš, co ohlukal? Jak to? Kdo to projebal? Bali do tohohle. No. Zapnete, nastartujete, jestli to půjde. Mělo by to jít úplně v pohodě kvůli imobilizéru. A jestli to hlavně svítí. Jak to půjde, prosím zkompletovat. Ano, ale já to zapojím. Ale kdybyste potřebovala, já nevím, jestli jsem Onďas. já mám v autě teda Pasujte na multitasking level expert. Děkuju, to já umím nejlíp, a ještě mi běžte na líp, kurva. A víš co? Máš tam svoje ferisko. Ne, to kdybych vypil, tak mě pičo vody jdu játra. A co chceš? Jede král. Faňa, si žiješ? Nech ho Blade.
Ale on si blé dostal, tak... Pivo cigo to chce. Jo. Počkej, pivo cigo. No tak Ukradl jsem další colorlineu. Toto je jiná. 40, jo, ukradl jsem mu teďka. Se zbytkáčem tady dobrý. Moc pěkný, ty vole. Moc pěkný interiér. No, jenom má najetý trošku víc, no, ale tak jako auto dobrý. Starej se o to. Moc pěkné. Teďka jazyk to. Klidně. Takže včera jsme marně zkušeli vyndávat baterku a musel jsem zapnout a vypnout alarm. To znamená, že se rozhoukal asi v 11 večer. Tak jsem ho vypl klíčkem. Teď ho jdu zapnout. Takže mám přípravu na to. 3, 2, 1. Nehvízdej. Nehvízdej. No nechvíste. Co zavření dveře? Funguj! Ha! Stále pokračuje v kradnutí, Colorline to se neponaučí. Spraveno. A jo, to jsem já, hej. Alebo tak. Tlačka, hnačka! Tlačka, hnačka! Proč nejde nikdo další? Tlačenka, dojde. Cestou, ne cestou. Cestou. Polem, ne polem. Tlačenka, dojde. Pičo, udělat referenci na Titanic, vole, že to tady... Tlačenka, dosaďte přidať. Pojďte! To je taxík pro ožrale! Jeď dopředu, počkej. Tlačenka, pojďte. Pojďte, jej. Pojďte, vy tady usměváte, pojďte. Máme nejlepší místo, tady se nemačkáme. Ty si mohli dát nohu, aby se vyšel. More! Můžu sednout na řidiče a Jo, já jsem v pohodě. Piče, 4 se sem, ale nevím, na tu střechu. Neštíme. Jak to mám líst, vole? Blbě, vole. Ale, vylezl i já. Pička, vole. Jak máš nový ten kabel? Element prechádza v plnom prúde. Sme tu Provali jsme střechu, borci. vo fajnej partii. Veníku. Nebyl by vole, byl na kapotě. Ondro, čo vravíš na No, Radegast. Radegast, jo? Já, Radek, jo. Všem dopředu. Je. Počkej, my se už hýbeme. Jo. Wow. Kolik nás je? Málo začít. Nabereme ďalších. Já budu srat páteř asi. Vidíš? Vidíš dopředu? Můžete se přidat. Pojďte.
Já ti garantuju, jestli se mi kámo proletí tlumička a prdění, tak kámo nejlepší aná na světě. Počkej, to jsou ty bez těch uložení. Mačenka! Ta film bez toho uložení, vole, tady to. Pojďte zaprývat. Michal. Michal. Dělej, pojď! Spojka! Kolik jsou v kufri? Kej, testa si nosíš, pojď do piči. Kam jdeš? Já nevím. Je na nákupy. A kolik jich máš v kufri? Maďarské melony, Maďarek sívečky. Ty magor. Nemůžete pizza, bo Azerbejdžán to. Jajtík! Hrabe, vole. To bude, jsme v piči, jak Čenkové děti. Dobrý, pojď, dávaj. Pojď rovno, najdeš hovno. Já si plavu se svou lodí. Si to pojebal. Gumy na 5 barů, gumy na 5 barů. A do prdele Pečerka, jeď! Venga! Dobrý, covej! Kurva, jsme tady nelegálně, jeď! Však to je 14. místná Felicie, ne? To je v techničáku zapsané. To je cigán line. Luník 9 line. Rovně! Vezmeš tyčku až s nami. Cítím tu spojku trošku. Vykupujem staré baterie. Tady zjeli to. Raz to pojde. Tak děti už. Konec pojďte. Je ještě místo? To už konec. Vole, řekni mi, kam se tady ještě někdo naprcá, vole. Ty si mám robiť po schodě ještě, do piči. To ty si vole. To nebude brzy, vole. Já si tím mají ve střeši, jak tam něco bude. Ale nebrzy, prudko. Zastav! Stůj! Brr, koně! Nemá to brzy. Brr, kolega chce se mnou. Já piča moje prky. A kde? Jo, vyjdeš, pojď! No ukáž, jako to jde do červených. Počkej, až se přepne na plyn. Kurva, dělej. Uf. Stop. Going to cut out. It says you have to go. Tak takhle se provádí polní oprava vozu. Pro televizi, joj. No to tady bylo pro televizi, joj, večer. Bylo všechno ze všimhle, haní televizi a joj. Tomu se říká Přefeldíno. Je jich tam dost. Televizi KTV.
Tu máme... Má zasraná Fiona, kámo, neumíte se kopat. Ale všichni se opičí, ale sraz důchodců tady. Kámo, další, co se opičí, ty vole, další s Fionou, ty vole. To je hrozný. Strašný něco. Ale mně se líbí, jak hraje prostě z toho Suda nebo lichá, vole, s tím Bud Spencerem a to. Konečně, tady nikdo nemá Fionu, kámo, konečně originální auto. Já vím. Hledáci. To si nahráváš do pojišťovky. Ale líbí se mi, jak začala hrát ten Freddie Mercury. Tonight. Pomoc! Jestli můžu ještě jednou poprosit všechny, co jsou ve stínku, ať jdou na sluníčko za náma, ať je nás tam fakt co nejvíc, pojďte tam. Takže sme tu zložení v 5, toto je náš tým ložiska. Začneme teda zprava doľava. Aké sú tvoje pocity pred pilnou štafetou? Dáme teda soutěž, protože byla na čas. Dobre, aké sú tvoje pocity pred? Zvládnem to na první místo. Z toho jednu silačku. První je z auta čísla 13, Jan. Druhý je 10 Martin. Třetí je Veronika z pravděpodobně 19. Vidím to totálně na zebnutí pro televizi, joj. Perfekt. Sme tým ložiska, protože ani jedno z našich aut nemá bezvadný ložisko. Jo. A děláme to pro televizi. Já mám jen na pouze hajzlu. Musí byť inej. Já mám